si myslíte o tom, že premiér Nečas navrhuje svůj zákoník práce, který obsahuje výpověď bez udání důvodu? No, tak to se mně vůbec tedy nelíbí, protože myslím si, že nejvíc na tom budou být dělnický, sociální vrstvy, že a takový. Tam by bez udání důvodu, to se dá využít ve všech směrech. Říká se přísloví, kdo chce psa, by vždycky si hůl najde. A takže tam je možnosti, takových možností, že prostě toho člověka, když nebude tam chtít, že jo, i když bude pracovat, takže ho klidně může propustit. Tak to se mi vůbec nelíbí. Já jako důchodce teď, tak už mě to až tak moc zase nezajímá. A jako bez udání důvodu to by nemělo být, protože ty důvody by tam vždycky nějaké být měly. Já si myslím, že každý by měl znát svoje důvody, včetně toho, proč ho vyhazují z práce. Takže víceméně s tím bych si dovolila nesouhlasit. Myslím si, že ne. No, zdá se mi to takový nějaký trošku divný, no. Jako to potom člověk, že by se někomu třeba nemusel líbit a myslím jenom jako od pohledu a dostal by výpověď. To, něco takového vůbec tam je, jo. Víte, myslím, že to správný není. Že by ten důvod měl být oznámen.